Nyní se podíváme na novinky v sestavě. Jako první si ukážeme zobrazení komponentů v editaci vazeb. Nově nám zde přibyla funkce skrytý. Jak to vypadá? Pakliže si vybereme komponent, zde se mi zobrazí všechny vazby, no a zde já si můžu nastavit zobrazení. Vidíme, že nyní máme průhledný, může být plný, anebo drátový. No a skrytý znamená, že máme pouze komponenty, mezi kterými jedená vazba. Vazbu můžu upravit, anebo takto odstranit. Vidíme tady volnost. Další novinkou jsou dvě nové vazby. A to mechanické. První vazba je váčka. Stačí označit plochu. No a povrch váčky. Vidíte, že se mě pak označil celý. Když to potvrdím, tak daná páka jezdí po ploše váčky. Další vazbou je vazba drážka. Taktéž se nachází v mechanických vazbách. Označím čep a označím drážku, ve které má jezdit. Potvrdím. No a nyní, když budu simulovat pohyb, tak opět čep jezdí pouze v dané drážce. Další funkcí je nové atributy ve stromu sestavy. Ty si můžu nastavit zde. Můžu si nastavit počet a různé další atributy, s kterými chcete pracovat. Ty mi přibyly do stromu, no a já s nimi můžu pracovat. Například pohled nebo zobrazení. Můžu vybrat jakýkoliv typ zobrazení u jakéhokoliv komponentu zvlášť. Tak stejně můžu pracovat například s barvou, to dvojklikem. Další novou funkcí je funkce složky. V případě, že chcete mít všechny díly v hlavní sestavě, nechcete vytvářet pod sestavy, můžete si komponenty vložit do složky. No a vidíte, že nyní je mám schované v jedné složce. To samé můžu udělat u vazeb. Každou složku lze přejmenovat, no a já nyní mám všechny díly v hlavní sestavě, ale mám je rozdělené třeba podle výrobce nebo jakkoliv potřebujete.